Zpěvačka Dara Rollins miluje design a moderní umění. Přesto ráda zavzpomíná na dobu, kdy chodila v šustákovce, vyměňovala céčka a poslouchala gramodesky. No, já jsem tak trošku retro. Já to s hrdostí přiznávám, protože já dobu klasických LPček samozřejmě pamatuju. Dokonce jsem jich pár vydala, mám je doma a dokonce jsem je sbírala. Takže mám i pár kousků, které jednou třeba budou mít velkou cenu. Takže když dneska třeba Lauře ukazuju desky nebo kazety, nebo tak na mě kouká, takhle si ťuká na hlavu, jakože nechápu. Ale je to super, jsou to super vzpomínky. Daru v 80. letech proslavil duet s Karlem Gottem, který byl mnoho let nejhranější písní v německy mluvících zemích. Lidé si o něj nejčastěji psali v pořadu Vodlice. To byl jeden z nejoblíbenějších televizních pořadů, že si diváci sami vybrali, jako kdyby hodili minci a oni jim zahráli, ale nejenom hudbu, ale pustili třeba nějaký záznam z koncertu nebo klip. A musím se pochlubit, že náš duet s Darinkou tehdy u nás známý jako Zvonky štěstí a ve Vurlitru jsme byli jedni z nejžádanějších v tomto vunč koncertu, jak se říká, koncertu na přání. Dnešní doba není příliš nakloněna hudebním nosičům a muziku si lidé obstarávají všelijak. Nepřemýšlela zpěvačka o jiném způsobu, jak dostat své písničky mezi lidi, než klasickými hudebními nosiči? Já ještě pořád vydávám CDčka. Jako neříkám, že jsem jediná, to v žádném případě, ale jsou muzikanti, zpěváci, kteří už vyloženě jakoby dávají hudbu vlastně ven jenom skrze jako elektronickou jakoby cestu. A vlastně takovýto klasický CDo si už jako lidi pomalu nemají ani kde pustit, no. Je fakt, že já u nás doma jenom u Laury v pokoji. Hudba je kolem zpěvačky už od malička. V roce 1983 vydala slavné LPčko Keby som bola princezná Arabela, právě s hitem Zvonky štěstí. Co ale pro zpěvačku vlastně muzika znamená a má ona své oblíbené interprety? Já musím říct, že pro mě je hudba takový jako studium. Tak jak někdo chodí do školy, tak vlastně pro mě je škola poslouchat jiné muzikanty, jiné produkce, jiné žánry. Pro mě jediný, co je rozhodující, je prostě kvalita. A to se velmi rychle pozná. Kvalita samozřejmě není měřítkem úspěchu. Přiznám se, že mám svoje oblíbence a víc mě to táhne k takový jakoby spíš R&B, soul, černý muzice. No a tím, že žiju s rapperem, tak je u nás hodně rapu a hodně hiphopu. Zpěvačka je sběratelkou zajímavých věcí, co si poté doma hýčká. Bohužel i jí se občas nešťastnou náhodou něco ztratí, či to omylem někdo vyhodí. Měla jsem celou sbírku desek od Beatles, ale mý rodiče, když se ta doba modernizovala a přeskakovalo se z desek na CDčka, tak ty dobré duše to někomu věnovaly. A my už jsme v té době bydleli se ségrou v Praze a když jsme pak někdy přišli do té Bratislavy na tu návštěvu za nima a já si jen tak vzpomněla, že bych si eventuálně ty desky vzala, tak mi řekli, že jo, to už dávno nemáme, i u nás doba pokročila. To se rozdalo, to je pryč. Tak to jsem trošku slzila. Pro Daru Rollins je mimo zpěvu také sport a tanec číslo jedna. Nezapomíná ani na módu, kterou nakupuje v Americe, či v bývalé celní zóně na Moravě, kam jezdí cestou na Slovensko. I tam jí často následují fanoušci, co touží zpěvačku vidět naživo. Chtějí se s ní vyfotit, nebo si nechají podepsat její diář plný poznámek. Já musím říct, že mám ohromný štěstí a radost z toho, že ty lidi, mý fanoušci, že v mém případě nezajímá jenom moje hudba a noty, ale i písmenka. Což je extrémně potěšující informace pro mě, protože mě to nabízí takový jakoby větší rozlet. A já jsem začala tak jako nenápadně, takovýma blogama nedělníma. No a teď na světě už druhý diář a jsou tady i nabídky k napsání knihy, tak uvidím, co. Víš co, ono od toho nápadu k té realizaci je vždycky dlouhá cesta.